Čau, zdravím vás z Klínovce, kde máme dalšího kandidáta do kategorie Top Trail, to znamená jeden z nejlepších trailů, které se dají v Česku jet, a je to trail zvaný Baron. Je to černý trail, flow trail, ale dá se na něm i skákat a jsou na něm i nějaké rozbité věci a horší počasí nám nezabrání, aby jsme si ho teďka sjeli pěkně na jeden zátah s budíkama, tak jak to máte rádi. Jedem. Baron je trail 5,5 km dlouhý a nabídne spoustu zábavy. Teďka tady kvůli mlze úplně nevidím dopředu, ale je to trail docela předvídatelný a ups, dá se na něm krásně svištět. Je to sice flow trail, ale ne úplně vyhlazený, jak si občas můžete třeba od pojmu flow trail jako myslet, že jsou to jenom vyhlazené traily. Tady do toho občas nějaký šutry promluví. No ale jsou tady i takový krásný skoky a je to takový střídání právě technické jízdy po šutrech, občas nějaký skoky, občas zatáčky. No a moc mě to baví a právě proto si myslím, že si Baron to místo mezi top traily v Česku zaslouží. Tak tady opatrně, jak jedem teďka na mokru, tak to může občas někde klouzat, když je nějaká ta uježděná, exponovaná hlína, ale jinak je ten povrch docela v pohodě a drží to. Na tom trailu se střídají takový nějaký ty úseky, kde to jede rychleji, občas to vyžaduje trošku zpomalit do nějakých utaženějších zatáček, ale to všechno vlastně přispívá na pestrosti toho trailu a hlavní je, že takový to flow, to jak to plyne, to tady funguje moc dobře a po celé délce. Tak pokusím se otřít kameru. No a teďka teda máme trošku pech na ten déšť. No jo, to je celý zapršený. A jedeme hned dál. A tady to křižovalo sjezdovku, ale hnedka to pokračuje zase v lese. A ten charakter si to tady pořád drží. Tak, zase přes sjezdovky. A teď to vlítne do lesa na takovou trošku surovější část, kde z toho víc vylízají ty šutry. Ale pořád se dá je docela svižně. Tady bacha hlavně na defekty, které tady můžou snadno přijít, protože ty traily, teda ty šutry z toho trailu vystupují trošku víc. Taková volitelná stopa, dalo se jet po trailu kolem stromu nebo po rock garden. Ty alternativy se tady občas nabízí, ale není jich zase tak moc. Tady je teďka trošku plytřejší zatáčka, ale pozor, on se tady chystá nový wall ride, který by tady měl na příští sezónu vyrůst, takže už se teďka z renovací té zatáčky moc nedělali, ale jinak ten trail má po celé délce zatáčky, myslím, docela pěkné. Tak, zase otřem a pokračuju. Tak tady zase možnost je spodní stopu, horní stopu. Na trail se nám tady trošku rozjede do takových gapů, který ale je lepší srážet, protože končí v šutrech, a když byste to přelítli tak na placce, takže pozor na to, nenechat se tady moc odpalovat a radši zůstávat kolama na zemi. Otřem zase kamery, ať na mě vidíte. Tak. A je trochu klidnější část, kdy ten trail ztratil trošku ze strmosti. Je to víceméně rovinatá pasáž. Čas vydechnout, nabrat trošku sil. Než bacha na lávky, obzvlášť takhle na mokru. A ta uzavřenější zatáčka, nějaký houpání, šutry do toho, tady trošku i bláta, ale jinak je super, že je ten trail dobře odvodněný a žádný kaluže se nekonají. Dokonce tady je občas vidět i prach pod hustějšími stromy, kam ten déšť ještě jako nedolehl. Tak tady je zrovna část taková, taky ještě klidnější. Je to společná část s červeným trailem Rubin. Vyplivne nás to tady na téhle cestě, kterou stačí jenom přejet, ale dá se tady i zastavit. Je tady service point. Dá se vydechnout a tak. Teď už jsme každopádně v půlce černého trailu Baron. Tady je to pořád ještě společné s červeným Rubínem, ale tady už se to odpojuje, už vidím tu značku. Baron tady nabere víc na rychlosti a začneme taky trošku víc skákat. A jsou takovýhle krásné lavice, nově postavený, nádherný dlouhý dopady, dá se tady fakt příjemně polítat. Trošku mezi tím vydrbaný povrch, tak na to bacha, ale jinak super ježdění a super lítání. Tady se dá nabírat docela solidní rychlost, ale ty lavice ani tolik rychlosti nepotřebujou, jsou pěkně udělané. Na druhou stranu, když poletíte rychlejc, nevadí, dopady jsou hodně dlouhý. Příjemný, moc příjemný, takový lehký lítání a žádný přitom jako extrémy, nebo že by to vyhazovalo moc do vejšky. Po lítavé části tady Baron nabídne spíš takovou drsnější vytřepanou část, kde bude víc kamenů. Jsou tady vyloženě postavené rogárny, kde to trochu protřepe cíleně, takže nenadávejte na to, kdyby vám to náhodou dělalo problémy. Dá se to tato část obět po červeném nebo modrém trailu, ale mně se to líbí. Díky tomu je ten Baron takovej pestrej a máme celopéra, že jo, tak ať to využijem, ty zdvihy. Takže nějaké rogárny mě nevadí, ani teď tady ten trošku drsnější povrch a zase ještě nějaká umělá s kamenama vyskládanýma, pěkně pumpovací sekce. Krásně se to tady střídá, teď zase ještě skok, ale srážím ho. Tady chci být radši s kolama na zemi, je to tady takové techničtější. No a Tady si třeba trošku polítnu. Tak, čas otřít kamery zase, protože pořád trochu prší. Ale je to s tím deštěm trošku lepší než nahoře. Když pojedete Barona na jeden zátah, jenom s minimálními přestávkami jako my, tak pocítíte, že to je trail opravdu už dlouhý a dá to docela zabrat i po stránce kondičky, ale je to jako bomba, že jo? Krátkých trailů máme dost. A opak tady tyhle ty delší, těch českých bike parcích míň, no to jsou vzácnější, a když jsou ještě navíc takhle dobře postavený, tak je super, že nám poskytujou tu dlouhotrvající radost. Jo, bych mohl točit reklamy na to, že jo? Ale mě ten Baron fakt hodně baví. Tady už jsme v závěru trailu, ten sklon se zase umírnil, je potřeba trošku víc pumpovat, aby se udržela rychlost, ale pořád to docela valí. A tady už vidím mezi stromy prosvítat lanovku, tady se nám připojuje červený a modrý trail, no a toto už je konec Barona. Ještě neúplný, oni jsou tady ještě dojezdové zatáčky k lanovce. Tady teď ale zrovna probíhá nějaká úprava, takže to vezmeme takhle s kratkou po běžné cestě. Tak, to byl Baron. A tímto ještě díky Martinovi za asistenci. Dobrý, dole už nám neprší, tohle byl každopádně Baron. Nádherný trail na Klínovci, a jak jste viděli, i když prší, nebojte se toho, ten trail je dobře odvodněný, dá se tam řádit a jezdit, i když třeba nějaká ta kapka z nebe padá. Tak jo, tohle to byl jeden z top trailů v Česku a budu se těšit zase, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Čau!